Tak zadajte si tu nové video, zapněte si rychlost na 75%, abyste mi rozuměli a my jdeme na to. Tak jdem. Okay. Ještě předtím než začnu a ukážu vám svůj biceps, který už je ohraný, protože vám ho ukazuju asi poslední 3 videa, ale je to z toho důvodu, že jsem asi 2 roky předtím necvičil, nebo cvičil jsem jenom tak něco zlehka a teďko mi otevřeli gym, takže už asi druhý měsíc jsem druhý a půl měsíc začínám chodit do fitka a jsem moc rád, že to prostě roste. No dobré, ale pojďme k jedné věci, které jsem vám chtěl ještě ukázat předtím, než začneme tohle samostatné video. Mám tady iPad a mám tady piano a chtěl jsem vám ukázat něco, co jsem se naučil během karantény. Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep. Tak a to bylo jenom k tomu. Ale pojďme tedy k videu. První věc je, a to je tak, že to je první věc a chtěl jsem jenom říci, že tady mám náramky takhle poházené, což jsem nechtěl, tady mám nějaký slevový kód z Amazonu, ale o tom nic. Jestli se ptáte, a to se asi neptáte, ale jak jsem říkal v minulém videu, měl jsem španělský test, který se nevěděl, jak dopadl. Dopadl dobře, mám certifikát, jsem certifikovaný Španěl. Nebylo to žádné velké umění, bylo to jenom B1, B2 budu dělat v říjnu. V každém případě jsem uspěl ve všem, co jsem udělal. Známky nebyly tak špatné, kdybych to dal na známky jako ve škole, tady to budu od 1 do 10, takže kdybych to dal ve škole jako u nás, tak jsem dostal asi za 2. Z toho mluvení jsem měl za 1, z toho psaní jsem měl za 3, zbytek jsem měl za 2, takže je to takový průměr, je to 2. Takže jo, umím španělsky, zaplať pán Bůh. Ale co se bude teď dít? Příští týden přijde můj poradce, což je můj táta. Přijde táta na příští týden, přijde ve sobotu v noci a jedeme na celý týden projet jihovýchod a východ Španělska, to znamená, že jdem z Toleda do Valencie, z Valencie do Barcelony, z Barcelony do nějakého města, teď si nespomenu na to jméno, kde se narodil, kde žil Dalí, Salvador, a potom jedeme do Andory a pak z Andory do Salamanky, nebo Saragozy, asi do Saragozy, nevím, a pak tam tu do Madridu, takže budeme mít pěkný trip. Ale není to jenom o tom, že tam prostě pojedeme a uděláme si tam nějaký pěkný výlet a podíváme se, jak to tady všechno vypadá pěkně na moře a takhle. Ale bereme kamery, máme tuhle kameru, máme GoPro kameru, máme iPod kameru, iPad, no prostě Apple kameru. A máme za úkol natočit spoustu videí jak z gymu, tak ze street workoutu, tak i třeba jenom ani ne z parku, jako třeba udělat nějaký klikovací challenge a tady ty blbosti. Mám napsaný celý seznam videí, který musím udělat jak v gymu, mám napsaný druhý seznam, který musím udělat na street workoutu a pak teď teprve začínám dělat seznam, kdyby nebylo ani workoutové hřiště, ani ten gym, tak prostě nějaké video, které by se dalo udělat třeba venku, jak jsem říkal, třeba ty kliky a takhle. Je to třeba udělat, abych měl nějakou zásobu, takže potřebuji udělat videa na TikTok, potřebuji udělat videa na YouTube a taky možná udělat nějaké nové video tady na moji webovou stránku harrisfilmer.com, která bude napsána tady, ale určitě ji napíšu přímo tak do tohohle čtverečku, napíšu spíš někde tady kolem, jako předtím. Takže jak jsem říkal, příští týden video zřejmě nevyjde, ale je možné, že jestli na něho bude čas, že třeba něco natočím přes telefon to se stříhám, už takhle jedno video vyšlo a nebylo úplně špatné a i přes ten telefon ho nahraju, takže uvidíme, jak to půjde. No v každém případě celý příští týden mám jakoby dovolenou, ale je to pracovní dovolená, protože musím dělat spoustu videí, což bude zajímavé, protože byl bych rád, kdyby jsme v každém větším městě, kde budeme, což je Valencie, Barcelona, Andoře, tam nějaké město asi je, nevím, jak se jmenuje, asi Andora, Saragoza, tak to bych chtělo, aby jsme tam našli alespoň nějaký gym, nějaký pěkný a zajít tam v době od 3 do 6, od 2 do 5 hodin, protože to je siesta a většinou tam nikdo není. Je to zvláštní, ale člověk by si řekl, no půjdu do gymu před zavíračkou, tam nikdo nebude. Nebo půjdu do gymu hned jak se otevře, tam nikdo nebude. No ani hovno. Tady ve Španělsku, nebo aspoň tady v Toledu, umluvám se, že mluvím za všechny Španěli, ale tady v Toledu je to tak, že prostě otevře se fitko a už tam je prostě 30 lidí, zavírá se fitko, odchází 30 lidí, byli víc. A nejméně lidí je tady v době té siesty, což je od 2, 3 do 5, 6 hodin. Je to zajímavé, ale v Toledu chodím já a skoro vždycky je tam úplně prázdno. Co se týče diasů, máme posledních 10 kusů, 10 párů bílých diasů a už je nebudeme vyrábět z důvodu, že jsou, jak je napsáno na stránkách, jsou nejměkčí, to znamená, že jsou pro začátečníky, ale přišli jsme na to během testování našich diasů, že budeme teda dělat jenom tyhle 3
z důvodu, že opravdu ten nejměkčí dias, že ten bílý není potřeba a začátečníci můžou a budou cvičit i s těmi jakoby medium, já vysílám taky to medium. Jsou lidi, kteří preferují úplně ty nejměkčí, ale není na ně takový ohlas, není na ně takový zájem o ty nejměkčí diasy, takže dáme pryč a budeme dělat jenom tyhle 3 barvy. A je dost možné, že v budoucnu budou jenom 2, to znamená, že nejtvrdší oranžová a vybereme, zřejmě bude nějaké hlasování, a třeba nevím, na nějakých sociálních sítích, asi na Instači, nevím, že budeme vybírat jenom jednu z těchto barev. Za mě více třeba líbí ta šedá, ale vím, že je více populárnější ta modrá. Je to zvláštní, nevím proč, nevím čím to je. Nevím. Takže bílých se bude zbavovat, je tam posledních 10 párů, takže neváhejte, objednávejte, protože jsme ji nechali vyrobit jenom 40 kusů, už máme poslední 10. A až se staneme slavnými a bohatými a velkou značkou Harry's Power, bude to jedna z hlavních fitness značek a uvidíte ji všude. Tak tohle bude taková sběratelská edice ty bílé, protože jak říkám, je jich jenom 40, více jich zřejmě nebude. A kdo je bude mít, tak je pak bude prodávat na eBay za velké prachy, takže to si pamatujte. A je dost možné, a to mi napadlo zrovna teď, že bych těch posledních 10 kusů podepsal. Jakože by je podepsal jako majitel, rozumíš, jako Harry's Power, jako Harry, ale Švéda. To jsem já. Boom. A bude to tam. A pak to teprve bude mít sběratelskou hodnotu. Zarámujeme to a bude to zarámované a budete je mít nad postelí a pak je jedno prodáte za pořádný balík. A to se vyplatí, co si myslíš? Jinak na mojich stránkách já tam pořád doplňuji ty, jak jsem v minulém videu říkal, pořád tam doplňuji ten, jak je tam moje historie. Tak místo toho jsem teda udělal blog, není tam už napsané, jak jsem říkal, není to tam, jak jsem začal cvičit, ale jak jsem začal podnikat. Ale je to pořád zablokované, pořád to chce heslo. No je to z toho důvodu, že to pořád nemám ve španělštině. Já to mám v té svojí španělštině, což je B1 a to není úplně ideální. A jako scháním nějaké lidi, kteří by mi to mohli přeložit, ale nějak se mi to nedaří. Takže proto je to pořád jakoby zavřené, tam potřebujete také heslo. Tam jsou 3 příběhy, jsou tam 3 blogy, už napsané, jak jsem začínal od prvního do... Teď jsem jak jsem se to nechal poprvé natisknout. Takže na webové stránky pořád ta sekce je zavřená, ale musíte se ničeho bát. Já doufám, že to odblokuji ještě tenhle víkend a už si to můžete přečíst. No, takže to je takové kratší videjko. Já teď momentálně se připravuju si na seznam, na té dovolené, na té pracovní dovolené. Připravuju si na seznam, co musím všechno natočit, mám tam spoustu nápadů. Jak v gymu, tak mi napadlo prostě mojich třeba 5 nejoblíbenějších cviků na triceps, na biceps, na záda, na nohy a takhle. To třeba bude z gymu, budu tam třeba na TikToku. Jsem přemýšlel, že by tam mohly být videa, když máte třeba problém s nějakým cvikem, nebo máte problém zvednout činku a nevíte, jak to třeba, jdeme tomu, na triceps. Máš velkou činku za hlavou a zvedáš ji 2 rukama. A já jsem si všiml, že spoustu lidí má s tím problém. Neví, jak tu činku prostě tam na tu hlavu zvednout. Viděl jsem spoustu jak si to dají na koleno, skoro na to vyhodí, jako když samozřejmě sedí. Skoro na to vyhodí, nějak to tam nahodí a prostě silou vůle to tam prostě nějak spou. Protože třeba na ten triceps obouruč, tak třeba si dáte 30, 35 kg, 40 kg. To už není prdel, to prostě tu činku nějak takhle jako zvedat, ještě se přitom takhle kroutit. Takže mám na to třeba nějaký tip, jak tu činku jednoduše zvednout na tu hlavu. A takové různé tipy bych tam chtěl dávat. Samozřejmě na tyčích, na street workoutu mám taky, kde já taky jakoby, jak třeba opravdu cvičit dobře ten přítah v hrazdě, jako na široko, že jsem viděl spoustu lidí, že to dělají trošku jinak, než by měli, buď jsou toho houpou, nebo do toho naskakují do toho, nebo prostě nesoustředí se na ten sval, který vlastně mají cvičit. Protože moderní street workout, nevím, co se stalo, a to byl taky jedno video na TikToku, je, že prostě workout 2021, street workout 2021 je spíš o gymnastice, to znamená, že ti lidi tam prostě dělají dělají tam na to nějaké 360, 540, 720, otočky, salta, blbosti, no prostě to už není street workout, to už je prostě gymnastika, to je street gymnastik bych to asi nazval, ale oni tomu furt říkají street workout a prostě ti lidi neví, jak se mají přitáhnout, místo aby udělal muscle up, jako normální muscle up, tak prostě typek se tam u toho houpe, vole, a pak tam naskočí, jo, udělal u toho salto dozadu, ale to není ten street workout, který chceš. A pro mě třeba street workout byl nejenom zpevnit to tělo, ale vybudovat nějaké to svalstvo. Právě proto budou ty videa, nebo vzniknou ty videa na tom TikToku a zřejmě dám i na YouTube, uvidíme. A například u normálního přitahu k tyči, prostě, že ti lidi se nesoustředí na ten sval, který cvičí.
oni potřebují nebo chcou prostě se přitáhnout té tyči a třeba 10krát, 20krát se prostě chcou přitáhnout té tyči, ale vůbec je nezajímá to, že by se měli přitahovat zádama, že by se měli soustředit na ten zadový sval, na ten velký latissimus. Takže lidi se nesoustředí na to, buď se soustředí na to, že se prostě musí přitáhnout ano nebo ano, anebo prostě se přitahují jakoby rukama, samozřejmě se přitahujete rukama, ale když se soustředíte, zkuste to všichni, co tady cvičíte. Když se přitahujete k tyči, k hrazdě, na široko, soustřeďte se na ten zádový velký sval a soustřeďte se na něj. A když se budete přitahovat, tak jakoby přitahujte se tím svalem. Nesoustřeďte se na to, že se přitahujete rukama, ale přitahujte se těma zádama. Sami uvidíte, jak je to najednou těžší. I když ten sval je větší, než biceps samozřejmě, tak je to daleko těžší se k té tyči přitáhnout. To je ono, co vy potřebujete. Takové videa prostě budou ze street workoutu na tom TikToku, případně na YouTube. Takže to je k tomuhle videu všechno. Já se uvidím, jestli se ozvu příští týden, nebo až ten další. Možná bych tady hodil jenom třeba minutové video, aby tady něco bylo. Jo, dále. Tak jo, tak se mějte moc pěkně a užijte si víkend, protože dneska je čtvrtek, to znamená, že teda je pátek. Tak to je popukání. Dobré, tak se mějte moc hezky. Tak ahoj. Poslalo se to ještě jednou. Pojďme ještě jednou. Ještě jednou. Dobré. To je víceméně všechno. Tak zkusíme to ještě jednou. Ještě jednou. Chápeš to? Protože já do p***e! Ale jinak jsem úplně v klidu. Tak, ještě jednou. Jak to? Jak je to možné? Teď by to mohlo jít. Jak je to možné, protože ten prser si tak vypím, ty vole. Nechápeš, nepochopíš, vole. Já přijdu. Tak čaute, jsem moc rád, že jste zase tady. Nastavte si... Tak čaute, jsem radši, že jsi tady, čatě. Kurva, to tady budu věčně, vole. Jak kdybych měl čas, ty vole, nahrávat pičo 4 hodiny, vole, video a pak o 4 hodiny stříhat. Přijdu, nebudu se tady pičo, vole, kokot.